strana jedna, prázdný čtverec, druhé cvičení. Přečteme si zadání. Přečti a nakresli. Podíváme se na velký piktogram, abychom pochopili, co máme dělat. Matýsek čte a říká, nakresli jeden modrý kruh. Potom si bere tušku, nebo vlastně pastelku a modrý kruh nakreslí. Pochopili jsme to dobře? tak Matýsku. Čti a nakresli, teď si přečetl, nakresli jeden modrý kruh, vymaloval si modrou pastelku a krásný modrý kruh si nakreslil. Bezva. Takže jdeme na to. Nakresli jeden modrý kruh. Takže si vezmeme také modrou pastelku, a nakreslíme modrý kruh. Je to kruh, nebo spíše šiška, nevím. Jdeme dál, vám se to povede. Nakresli jeden zelený čtverec. Takže vezmeme si zelenou pastelku a nakreslíme zelený čtverec. No, aby to byl čtverec, mělo by to mít všechny ty strany stejně dlouhé. Je to čtverec. Dobře. Tady to je další. Nakresli jeden červený trojuhelník a jeden zelený kruh. Mhm. Tak červený trojuhelník, červená pastelka. Trojuhelník má tři strany a zelený kruh. Zelený kruh. Jo, je to kruh poslední úkol, nakreslí jeden červený čtverec a jeden modrý kruh. Červený čtverec. Červenou pastelku a čtverec měl by mít čtyři stejně dlouhé strany. No, vypadá to jako čtverec. A modrý kruh. Jeden. Jeden modrý kruh. Tak uvidíme, jestli se mě už podaří. A ten vypadá pěkně, ten je hezký. Takže jsme si ukázali, co všechno máme dělat ve druhém cvičení.